Takže zdar borci, já vás vítám u takový menší videovsuvky a chci vám ukázat, jak to přesně vypadá, když si to nějaký šmat, který chce ušetřit za topenáře doma, tak když si připoje vlastně krbovky sám, protože rozumím tomu, že tady v Česku všichni všechno perfektně umí, všichni všechno ví a je naprosto zbytečný vyhazovat prachy za topenáře, i když to potom stojí jednou tolik, protože to musí někdo kompletně předělat. Takže čím bych začal? U toho krbu je to tady tažen celý ve 18, nahoře je ještě několik radiátorů. Myslím si, že ta zvolená dimenze toho potrubí je malá. Oběhový čerpadlo je na teplé vodě, což bych tak nějak jakoby dokázal překousnout, ale není tu žádný směšovací ventil pro ten krb. Pak je tady tohle uzavíratelný šroubení, který pravděpodobně není moc kvalitní, protože hodně často začíná týct tady z té kuželky, takže lepší jsou ty kulový ventily. U toho expanzomatu tam bych dal nějaký kohoutek nebo nějaký flowjet, aby se to dalo zavřít a změřit, aniž bych musel vypouštět kompletně celý systém. Tady z boku výstup teplý odzdušňovací ventil, který je tu naprosto k ničemu. Nikde žádný šroubení, všechno dopojen na tvrdo, tak aby se to pěkně nedalo opravit, odpojit, odšoupnout, vůbec nic. To samý tady dole u té studen. Tady je tlakoměr, dole pojistný ventil, který by měl být na tom výstupu, na té teplé trubce. Není tu žádný kulový kohout, takže ty kamna nejdou odstavit, což je ale teda jedno, jak jsem říkal, protože stejně by nešli odšoupnout, opravit nic, protože tu není žádné šroubení. A tady dole největší chuťovka, vypouštěcí ventil, který byl zjevně dorvávaný tady za tohleto kolečko, za tuhletu matičku, což by se úplně dělat nemělo. Tady vepředu už je utržen, poškozen to čůro, já prostě nejsem schopný sem strčit cikovky, povolit tuhletu matici. Zkoušel jsem to, je to dorvaný jako svině a tím pádem nejdou vlastně dotlakovat ty kamna. Takže já bych teď teoreticky kvůli takové banalitě, jako je prostě dotlakování kamen, který bych teda stejně nedoporučoval v žádném případě používat, tak bych vlastně musel nějakým způsobem to tady vypustit na zem nebo někam do nějaký mísy, nebo já nevím do čeho, do kastrolu nebo do něčeho. Pak bych to tady vlastně musel odpojit tady, na této převlečce a tu zpátečku bych musel říznout, abych to mohl celý šoupnout, vytočit ten vypouštěcí ventil, vyndat ten pojistný ventil, celý to tu opravit, předělat a tak dále. Takže přesně proto nemám rád, když si různí kutilové nebo lidi, kteří o tom vědí absolutní tušku, dělají doma topení, myslí se, jak jsou dobrý, protože prostě ušetřili za topenáře a ve finále je to potom při opravě jednou tak drahý, anebo když to neopraví, tak je to zabije, protože to sklo vole exploduje, nebo se tady prostě cokoliv stane, začne z toho lítat pára, přetopí to, jako už se to stalo tady a tak dále. Takže na tohle bacha a mějte se. Zatím zdar.